A já si myslím, že těžký to bude úplně stejně tak, jak to bylo vždycky, jako ať je ta situace ve Slávii jakákoliv, tak si myslím, že pořád my jsme ten tým, který hraje o titul a který si teď nemůže dovolit jakýkoliv zaváhání a my do toho zápasu jdeme s tím, že jednoznačně chceme vyhrát, že bereme roli favorita a to, jaký změny se ve Slávii dějou, že posílili kádr a tak dál, si myslím, že je možná i dobře pro to derby jako takový, pro lidi. Bude vyprodáno a bude velké očekávání od toho zápasu, ale pro nás si myslím, že se nic tak moc nemění. My ten zápas musíme jít zvládnout a jít na něj připravený, takže to bude těžký zápas, tak jak je to vždycky, ale s tím vědomím, že když podáme náš nejlepší výkon, tak si myslím, že se nemusíme bát. Čeká nás taky souboj proti Hůžbimu, se kterým jsme tady toho hodně prožili. Jak zvláštní to bude proti němu nastoupit? Já si myslím, že to nebude ani tak až tak jako zvláštní pro nás, jako spíš asi pro něj. Zažil to ve Spartě hodně a si myslím, že to pro něj může být celkem tak jako nová a těžká situace. Podle toho samozřejmě, jaký na něj budou reakce, ale očekávám, že to nebude mít úplně jednoduchý. Já ho rád potkám, já s Hůžbim jsem měl vždycky dobrý vztah a nějak nesoudím jeho volbu při změně klubu, takže já ho rád potkám a potom doufám, že ho porazíme.